Nazdar lidi, tady vás u R3 u dalšího vlogu po delší době na Típek NQR Vlogs. A já vás beru cestou domů od kámoše. Teď jsem u něj byl, on je takový trošku noobík a jsem vlastně mu instaloval hry. A on mi půjčil Max Payne 2, což je super. Aspoň si zkusím Max Payne. Tady je. A počkejte. Tady je Max Payne. No, takže si to zkusím a uvidím, protože já jsem Max Payne ještě nehrál. A teď jak vyšla ta trojka, jak jsem se na to koukal a bylo to docela zajímavý. Takže se docela těším, až si to zkusím, protože prej je Max Payne 2 hodně dobrá hra. Jednička prej taky. A ta trojka prej hodně lidí zklamala, ale nevím, já jsem se díval na videa, který nahrává Toby. A vypadalo to velice, velice dobře. No, každopádně, vím, že tady nejsou moc často vlogy na tady tom channelu, ale moc není o čem kecat, takže tak, to já nevím, uvidíme, jestli uděláme nějaký častější nebo tak. Možná je Típek, který bude muset udělat vlog. No a nám zničili, nebo teďka zničili, ale opravují nám schody. Takže musím jít sklepem. Tady běží auto, ano. Tak, jen tady teď se opravují schody, všude koukám. Jo. Vezmeme to tady. Super. Hop. Tak, doufám, že jsou otevřený všude dveře, tamhle nejsou, to je jedno, si otevřu. A já už nemám moc vám co říct, takže nevím, jestli bych natáčel třeba videa z Max Payne 2, jenže já to mám teď rozjetýho docela dost. A aby to nedělalo dobrotu. A mě musím zase natočit terárku. To je jako 100%. Protože hodně lidí strašně už moc mi spamuje, abych natočil další teráry. Já vím, ale mi se do toho nechce, já už jsem to říkal, že tam je strašně práce off-screen, strašně nudný práce off-screen, do který si mi ale vůbec nechce. No, takže uvidíme, jak se mi do toho bude chtít. Každopádně u kámoše jsem strávil asi hodinu, možná díl. Jsem rád, že jdu domů. Má takový strašně pomalý počítač, že se tam ta hra instalovala takovou dobu. A to jsme instalovali Godfathera 1 a Medieval Total War 2. A ku podivu mu to jede docela v pohodě. Ale on si kupoval totiž Godfathera 2 a 1 si sehnal nedávno, tak to potřeboval jenom nainstalovat. No prostě Wi-Fi, kum, píp. Tak, ještě jedno patro. Já ty schody nesnáším. A vyběhnu. Tak, já už jsem tady. Takže já teď si budu muset jenom odemknout dveře. Asi mi už nevypila baterka. Nebo něco podobného na foťáku. Já to v té druhé kapse. Super. Tady jsou mé klíče. Tak, musím najít správný klíč, který je tady. Tak, a jsem doma. Tak, zaplať vám Bůh za to, jsem doma a já to teď spolu asi uploadnout rovnou a tak. Takže napište do komentářů o opravování a ničení schodů, o instalování her na slabý počítače nebo o vašem kámoši, který vůbec neumí s počítačem. Tak se mějte lidi a my se uvidíme někdy jindy. Čau.